Čus, boys and girls, jak se máte? Dneska máma po delší nebo docela dlouhý době volníčko. Takže to znamená pro mě samozřejmě v rámci téhle desky okamžitě se vrhnout na muziku. Chtěl jsem se jít možná dneska trošku vykoupat, poprvý letos, ale jako venku docela chcanec, takže jako na klidis, no aspoň se tomu dneska můžu trošku povinovat, pohrabat se v tom a říct vám a natočit tohle videjko, jak se to má s deskou velkých průser, už jsem se vám další dobu neozval, takže pojďme na to. Jak se to má s deskou velký průser? Wow! No, vyjde to tak za 14 roků. Už se to bude jmenovat jinak, už tam budou úplně jiní hosti, už to bude úplně jiný styl, možná funk, možná dechovka. Ne, ale tlačím to před sebou, jak to jde. Mám v podstatě hotových 11 věcí, těch písní tam bude 15 a já v tuto chvíli dodělám ty poslední 4. Ty jsou takový jako složitý organizačně, nicméně třeba ten brněnský rapový track, kde jsem už se zmiňoval v minulých videích, pokud si je neviděl, YouTube kanál DJ Opia, můj Facebook Roman Opia Peterson, či Instagram, to stejný, Roman Opia Peterson. To je tak pro pořádek youtubersky. Každopádně ten brněnský track už je skoro hotový. Je tam fakt 17 lidí, tak si to vemte, 17 raperů. Domluvit to není žádná prdel, nicméně je to raketa. Je to raketa jako kráva, mám z toho radost, už říkám, chybí poslední dva lidi. Podařilo se mi tam fakt dostat celou naši věc a to i můžu to prozradit, včetně třeba si sála. Což bylo pro poměrně jako zajímavý, musel jsem si najmout soukromýho detektiva. Skoro. Ne, naštěstí tomu prozřetelnost těla a potkali jsme se na streetu, protože když byl lockdown, tak prostě nikoho nikde nepotkáte a jsou lidé, kteří dodnes nepoužívají mobilní telefony. Což jim vlastně svým způsobem občas trošku závidím. Takže tak, každopádně, minulý týden jsem měl ve studiu zpěvačku, přijela za mnou a Berku a udělali jsme úplně pecku, tak jako prase. To mi jakoby vlilo znovu krev do žil a znovu rozproudilo a rozhořelo ten fire, který člověk musí mít, když dělá prostě desku, který už pomalu tou složitostí a velikostí té organizace a organičností celého procesu už jako jsem z toho byl trošku jako vyjančený, že to snad nikdy nedělám. Ale pohodně se dá si to zpátky a my jsme totiž do toho ještě začali v Amaru ve studiu, kde vlastně teď spolupracuju s Michalem Kopřivou. Začali jsme stavět, respektive přebudovává se to studio, aby tam probíhaly ještě lepší zvukové podmínky a lepší služby, které poskytujeme našim klientům a přátelům, který tam chodí nahrávat. Ale do toho tam stavíme ještě pěkný, velký, kvalitní foto a především videoateliér, takže celý studio je rozbombardovaný na cihly, úplně na sračky. Ale za 14 dní by to mělo být hotový a můžeme to tam pořádně rozjet, určitě vám dám vědět, v září tam uděláme nějakou slavnostní otvíračku, tak uděláme nějaký videjka z toho. Každopádně, abych zase neprokecal 18-minutový video nesmyslný, tak na desce se dělá, kdy vyjde, nevím. Fakt, kdykoliv cokoliv slíbím, hnedka druhý den se to začne jevit jinak, mám teďka hodně jiný práce, co mě živí, hodně natáčím, jsem na placech, prostě jsem na místech, kde dělám věci pro svou obživu a po nocích se vrtám v desce, každopádně
už mi tam nabíhají další jako myšlenky, jak to někam posunout, jaký track přidat, jaký track tam třeba nedávat, což je opravdu jako mazec, protože vlastně deska jako jakýkoliv jiný umělecký dílo svým způsobem není nikdy hotový, vy to jen musíte vzít a v nějakým formátu, v nějakým tvaru to vydat, protože jinak se z toho zblázníte a mohli byste to předělávat do nekonečna. Takže tak se věci mají, mějte se krásně, užívejte léto a už jsem zase chtěl říct nějaký termín, ne, seru na to. Prostě tenhle rok to vyjde, to je jediné, co vám můžu slíbit, ale říkám, bude to mazec a společně s váma se na to doufám, můžeme všichni těšit a peace, buďte zdraví, ať to jde.